Já vás opravdu můžu vzít jenom na nekvalifikovanou pozici. Budu dělat cokoliv, když mi dáte šanci. Anička se musí hodně učit. To je v pohodě, já to zvládnu. Pozor, pozor! Marie musí zatnout zuby. Kdyby si trošku ustoupila, tak brácha ustoupí taky. Já jsem se přišla usmířit, Vojto. A Vicky dostává zabrat. Vicky, mám spadl do vody! Seriál pro celou rodinu. Ty zpravdy si to vymysleli. Zoo. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.